Odpoledne, já děkuji za pozvání a navážu teda tím, co vzniklo teď v posledních měsících na Praze. Vzniklo to v souvislosti s klimatickými závazky Prahy, klimatický plán, to už se vlastně tady byly prezentovaný, ale vlastně tahle strategie hlavního města Prahy, která byla přijata teď v noru zastupitelstvem hlavního města Prahy, tak je tady v souladu právě si myslím s tím, co tady řekl Marieta Maršák vlastně k těm cílům strategie cirkulární Česko 2040, které města vlastně jsou jedním z těch aktérů. Já bych jsem si dovolila dát jeden slide, abych představila dvě Pražský inovační institut, protože my jsme nová, relativně nová pražská organizace, kterou zastupitelstvo schválilo v roce 2019 a hlavním cílem byla vlastně podpora inovační politiky v Praze. Všechny kraje v České republice mají svoje regionální inovační centra a vlastně Praha ho dosud neměla. Ta agenda byla do té doby pod Institutem plánování a rozvoje. Takže hlavní agendou nebo jednou z hlavních agend Pražského inovačního institutu je právě koordinace regionální inovační strategie, podpora inovací, podnikání, ale také městského rozvoje. Vlastně dlouho ta inovační politika byla zaměřená hlavně na zvyšování konkurenceschopnosti a teď vlastně i v souvislosti v tom novém období je mnohem více zdůrazňována jaksi využívání výzkumu k řešení takzvaných nových společenských výzev, kam patří klimatická politika, ale také demografické změny, digitalizace. Takže vlastně teď takový ten tlak na ozeleňování inovací, a využívání, rozumné využívání digitalizace pro nějakou transformaci toho rozvoje, tak je evidentní. Takže Pražský inovační institut v tomhle hraje jakého... jsme pomáhali vlastně a koordinovali přípravu té strategie pro cirkulární ekonomiku, která je tedy... Čili my jsme koordinovali tu strategii pro cirkulární ekonomiku, a jinak je to samozřejmě materiál města. Snažili jsme se také k tomu přistupovat hodně participativně, takže do toho byla zapojená celá řada lidí. Tady je graf, kdy jsme se snažili znázornit, co to vlastně ta cirkulární ekonomika je, kdy to nejdůležitější je vlastně začít u nového designování výrobku. Vlastně už na začátku promyslet, jak ta surovina, jak s tou surovinou, s tím materiálem se bude nakládat a pak tam samozřejmě spadá potom možnost různého znovu využití těch surovin, až potom teda po nějakou tu recyklaci, která vidíte, že je až na konci toho cyklu, ale úplně základ je právě ten nový design promyšlení toho, aby s těmi ty suroviny zůstaly co nejdéle v oběhu. Tak já musím to zase pohnout dál, jako já se můžu poprosit. Ta vize cirkulární Prahy 2030, ta je vázaná na, jak jsem říkala, už klimatický plán, který měli bychom vlastně snižováním té zdrojové náročnosti fungování města směřovat k uhlíkové neutralitě v roce 2050. Měli bychom zároveň motivovat ty pražské aktéry, včetně soukromého sektoru a veřejnosti, k nějakému odpovědnému nakládání se zdroji a realizovat úsporná opatření a předcházet vlastně vzniku odpadu, které a tím přispívat k celkovému snížení emisí CO2.
Ta strategie, pokud by vás zajímala, tak je vlastně na nových stránkách Prahy Klima Praha EU, kde je to samostatná webová stránka ke klimatickému plánu Prahy. Ty klimatické závazky se vlastně naplňují prostřednictvím jako energetických opatření, právě adaptačních opatření, cirkulární ekonomiky a mobility, nějaké udržitelné mobility. Takže to jsou ty čtyři pilíře. Jirko, můžu tě poprosit ještě? Děkuji. Proč cirkulární ekonomika ve vztahu i k těm klimatickým závazkům? Protože vlastně... Protože 45 % globálních emisí skleníkových plynů, že počtu teda na oxid uhličitý, se váže na produkci a spotřebu jídla, materiálu a výrobků, které každodenně využíváme. Znamená to, že vlastně ta výroba těch surovin, zpracování, distribuce, to všechno dohromady je vlastně vytváří jaksi tu poptávku po té produkci, která na sebe váže až 45% těch globálních emisí. Takže pokud tady je ohromný prostor pro snižování právě náročnosti, zároveň cirkulární ekonomika při jejím prosazování vytváří prostor nejen pro inovace, ale nová pracovní místa, nové služby. Zrovna města mohou být významným jaksi zdrojem a nositelem těch inovací. My jsme tam využili graf, který tam vidíte na tom slajdu, kdy ta cirkulární ekonomika opravdu znamená opravdu vytváření i ekonomických příležitostí. Je to příležitost taky pro zlepšování životního prostředí, čili jak si ta podpora recyklace, opakované využití zdrojů, to, co je třeba vázáno právě na tu odpadovou agendu, tak to je jenom jedna část. Cirkulární ekonomika u nás a taky i ta strategie cirkulární ekonomiky hlavního města Prahy se připravovala v rámci gesce vlastně oddělení odpadů. Ale ono to přesahuje zcela ten rámec té odpadové agendy. Takže cirkulární ekonomika, to znamená také třeba podpora sdílení věcí, služeb, vůbec ta sdílená ekonomika, nové obchodní modely, nové obchodní, nové služby. A samozřejmě tím základním zdrojem těch změn bude nějaké nastavení změny myšlení, se říká toho mindsetu ve společnosti, kdy vlastně bude ta spotřebitelská poptávka po nějakých jako udržitelných právě výrobcích, službách, které povedou k nějak šetrnějšímu nakládání se zdroji a minimalizaci odpadů. Tak. Co je důležité z hlediska města a co jsme se snažili popsat, že žádný jako jeden úředník, jeden odbor na magistrátu opravdu cirkulární ekonomiku nenastartuje. Ale že to je vlastně otázka nějaké ale cílené koordinace nějakého jako ekosystému v podstatě, kde budou jednak město a městem řízené organizace na jedné straně a na druhé straně je to nějaký jako ten privátní sektor. Čili ono je tam potřeba kloubit ten bottom up, ze zdola ten princip, kdy vlastně opravdu firmy, startupy, výzkumné instituce, občanské iniciativy, ale občané a domácnost jako vlastně jsou v tom angažovány. A potom ten přístup teda ze zhora, který vlastně je vedený právě politickými závazky města, to, že vytváří město předpoklady, podporuje tyhle ty iniciativy. A pak jsou tady celá oblast těch městských organizací, pražské služby, pražské vodovody a kanalizace, dopravní podnik. Tyto firmy, které mohou vlastně měnit tu praxi, poptávat vlastně nová řešení. Takže tam vlastně vidíme dneska velký prostor pro inovace na straně města. Samostatnou kapitolou jsou potom městské části, které dneska působí v podstatě dost často jako samostatně a vidíme
nedostatky jako v koordinaci mezi magistrátem a tou celoměstskou politikou a potom aktivitami těch jednotlivých městských částí, tak to je další jako velmi významná oblast. A pak jsou to vlastně organizace zřizované městem, jako jsou školy, sociální zařízení. Tam všude je možné vlastně přistupovat a realizovat nějaké pilotní projekty, protože to, k čemu my jsme dospěli, že vlastně zavádění těch nových jako postupů je nejlépe ukázat na nějakých jako pilotních projektech s podporou, odbornou podporou třeba i univerzit, mohou to být jako aplikované výzkumné projekty nebo neziskových organizací. A vlastně na základě těch získaných zkušeností je potom možnost to nějak dále replikovat v rámci toho města. Tak nevím, jestli se mi podaří to posunout, ale asi děkuji. Tady to bude jenom hrozně krátký, Jiří, protože to jsou jenom graf, který jsem chtěla ukázat. Ten graf, jak je to složitý, právě ten ekosystém, který jsem popisovala, čili to je ten top-down a bottom-up, kde je vidět, že každý z těch hráčů má také nějaké své role v tom. A vlastně to, co je důležité teďkon, aby město při implementaci té strategie si nastavilo nějaký systém koordinace tohoto všeho a nějakého stanovení, nějaké jako i monitorování, sledování toho, zda se vlastně ty věci na úrovni těch jednotlivých aktérů dějí. No. Tak, jestli můžu dát. Tady ještě je taky pro ilustraci toho, jak je to celé složité, tak to je takzvaná strategická mapa Prahy, kde jsme se snažili ukázat, že co všechno ta cirkulární ekonomika na úrovni města obsahuje, jo? Nebo čím se zabývá. Jo? Ekosystémy, potraviny, budovy, stavebnictví, odpady, udržitelná mobilita, voda a zároveň tyto oblasti jsou v tom městě už řešeny různými dílčími strategiemi. Takže vlastně my potřebujeme i koordinovat někde tu spolupráci mezi jednotlivými strategiemi, jako je teda strategie adaptace na změnu klimatu, Smart Prague, která se zabývá digitalizací, klimaplán, strategie třeba rozvoje bydlení, plán udržitelné mobility nebo inovační strategie. To jsou jenom příklady toho, co je vlastně potřeba jak si zahrnout a vlastně nastavit ten systém tak, aby spolu ty strategie minimálně jako komunikovaly, věděli o sobě a doplňovali se. No a to už se dostávám k konci, kdy jsem vlastně ty tematické kapitoly, ta strategie je v podstatě zaměřená na, má 7 strategických cílů. Z toho jsou 4 tematické kapitoly, které byly na základě cirkulárního skenu a analýzy materiálových toků ve městě vytipovány, že tam je největší potenciál pro úspory. A to je jednoznačně stavebnictví. To je úplně bod číslo 1, protože tam se produkuje 70% pražského odpadu. A zároveň i na základě toho, co tak jako zjišťujeme, tak je to zároveň dost rezistentní jako oblast. Jo? Ale jsou tam obrovské jako příležitosti. Takže stavebnictví, dál je to voda, kde vlastně dochází právě k tomu překryvu s adaptační strategií do značné míry, ale jsou tady nové oblasti jako recyklace prostě vody, využití šedých vod a případně energetické využití vod, odpadních vod. Jo, to jsou jako nové témata. Co je ale úplně nové téma ve městě v Praze, je zemědělství a potraviny. Jako vůbec řada evropských měst si už dneska vlastně přijímá svoje potravinové politiky, kde se snaží jako reagovat na to, že v Evropě se 30% vyrobeného vlastně jídla, potravin se vyhazuje, končí jako odpad, což je obrovské množství a je tam potenciál zase obrovských úspor. Jenom tohle, co snížit to číslo, znamená obrovské úspory. Takže to je další oblast a až jedna
ta čtvrtá jsou ty odpady a vlastně prevence, předcházení vzniku odpadu, nakládání s velkoobjemným odpadem. To jsou jako reuse centra, nakládání s bioodpadem, jo, všechny ty kompostování, komunitní kompostéry a tak dále. No a pak jsou průřezové nástroje, které vlastně jsou to, tím jim popisují nástroje, kterými to město může tyto věci ovlivňovat. To jsou jednoznačně veřejné zakázky a vlastně odpovědné zadávání. Pak je to podpora podnikání, inovací, osvěty, podpora právě aktivit nevládních organizací, podpora startupových jako řešení třeba. A to, až to sedmé je řízení a implementace, což je tedy vlastně úkol pro to město všechno toto nějakým způsobem ukočírovat a jako stanovovat nějaké jako prioritní oblasti, vyhodnocovat a taky vlastně vytvářet i finanční nástroje pro podporu. Takže to je za mě všechno. Já tam mám potom ještě pár slajdů jako ukázek toho, co jsou jako příklady, co už třeba se trochu dějí nebo možnosti, tak jsou to různé reuse centra, recyklace vody, využití například přečištěních odpadních vod pro závlahu, to se řeší tak jako pilotní projekt, nebo zemědělství, tady jsou příklady dobré praxe, jako já mám oblíbenou, nevím, jestli znáte, společnost Pražský salát, to je taková jako vlastně, to je studentský startup, který vznikl na střední průmyslové škole a vlastně pronajali si střechu na Nový Anděl, to je obchodní centrum a tam na té střeše mají jako hydroponickou firmu, farmu, kde vlastně pěstují salát a bylinky a tvrdí, že když by měli dostatek ploch, tak vlastně jsou schopní saturovat poptávku třeba po bylinkách v Praze, no, tímto způsobem. Takže je to hezký, že tam i ta voda recykluje a tak jo, je to takový jako pěkný ekologický projekt. No a potom samozřejmě je to i oblast odpadů, kdy hlavním tím úkolem pro Prahu největším je vlastně sběr a separace organického bioodpadu, kterého je v tom směsném komunálním odpadu prostě k 50% a kdy je to zase velká příležitost, jak ten bioodpad vracet zpátky si do přírody a vlastně snižovat tak množství směsného komunálního odpadu. Tak a to je za mě všechno. Tak děkuji, Zuzce Drahové. Je mě slyšet, nemusím ten mikrofon odněkud brát. Viděli jsme, že to je opravdu velký balík problémů. Já teďka vyzývám i ty online připojené posluchače, ať se klidně zeptají, klidně začněte mluvit a pokud vás něco zajímá, tak na to teďka Zuzka odpoví. Já jsem jenom chtěla říct, že vlastně tam je spousta vlastně nástrojů. Jednak je potřeba vytvořit nějakou infrastrukturu pro to, aby ty věci šly vůbec dělat, podporovat iniciativy těch, kteří právě mají zájem na tom dělat něco nového. A dalším velkým balíkem problému je vlastně, jak ovlivňovat životní styl obyvatel. To je taky velké téma. My jsme na tohleto téma vlastně měli taky jeden projekt vzdělávací a výsledkem je web www.odpovědnáspotreba.cz. Takže vlastně jsou tam možné různé přístupy k tomu, jak vlastně tu situaci měnit. Má někdo ještě teda nějaký dotaz? Ještě když mám mluvit o těch inovacích, tak jenom upozorňuji, že vysoké školy teď realizují společný projekt, je do něj zapojeno 24 vysokých škol a v podstatě výsledkem toho projektu by mělo být přijmout strategii udržitelného rozvoje. Takže to je obrovská příležitost, protože právě v zahraničí známe spoustu takových nějakých inovačních center za účasti univerzit, kde se propojuje ta praxe s nějakou s nadšením studentů a s nějakým odborným zázemím. To si myslím, že by určitě mělo
v těch strategiích univerzit, aspoň některých, se nějak objeví. Tak má někdo teda ještě, tam se vidím nějaký prokliknout četu, když tak paní doktor. Já teda řeknu dotaz, který ještě jsme vynechali předtím, a to byl dotaz, kdy bude včera zavedeno zálohování PET a brechovek. To bylo vlastně na vás, takže jestli k tomu můžete něco říct. A ten v tom dalším četu nás zdraví regionální centrum oběhového hospodářstva a regulovaný v regionální samosprávě ze Slovenska. Kdy vás pan Plesník, Jan Plesník nás poslouchá. Tak. Tak jestli můžu reagovat na ty zálohy, to je samozřejmě téma, které se diskutuje. Já teď určitě neřeknu, kdy to bude zavedeno. V tuhle chvíli není rozhodnuto, jestli to bude zavedeno. To téma zase má řadu rovin, řadu aspektů, které potřeba si vyhodnotit, jestli to má ty přínosy, které jsou prezentovány nebo nemá. My jsme teď měli 21. března k tomu velký kulatý stůl se všemi, kterých se to týká, nebo s většinou zainteresovaných. Ta diskuze bude pokračovat teď 12. dubna v Poslanecké sněmovně, k tomu další akce. A určitě budeme vyhodnocovat i například právě zkušenosti ze Slovenské republiky, kde se k tomuto kroku rozhodli. My zatím rozhodnutí nejsme, protože, jak jsem říkal, to má celou řadu souvislostí, které je potřeba dobře vyhodnotit. Takže termín určitě v tuhle chvíli není možné sdělit. Já jsem se chtěla taky zeptat na ty zálohované lahve. V Německu už to funguje na mnoha místech bez problémů. Jenom ty zálohované lahve, protože když to může jít v Německu, tak proč by to nemohlo jít tady? A po některé, že jo? Já určitě netvrdím, že to není možné, já jenom říkám, že to má celou řadu souvislostí, které je potřeba vyhodnotit, mimo jiné na to, jakým způsobem se třídí, co se třídí a tak dále. Tady v České republice funguje zálohy na pivní lahve, ale to je jiný případ, než jsou ty PET lahve nebo plechovky. Tam se bavíme o jiném systému, potom nakládání s těmi sebranými lahvemi a plechovkami a tak dále. Čili jde to, určitě to jde, má to celá řada zemí Evropské unie, celá řada to zase nemá, takže to nelze jako generalizovat, že to má vždycky jako pozitivní dopady. Dobře, tak to takhle stačí. Pamatuju si, že v televizi na to běžely nějaký šoty s tím, že vlastně potom ty lahve nemají ty obchodníci kde ukládat a podobně, tak ono se s tím asi musí prostě vyřešit spousta souvisejících problémů. Tak jo, tak já se chci zeptat, jestli je připravená Dagmar Millerová-Prášková v onlineu, jestli můžeme vlastně teďka překliknout. Já ještě tady přečtu, ještě rád by jsem upozornil na chyby Slovenské republiky. Obehové hospodářství je systém založený na tvorbě nových produktů. Aj keď chcem hovorit o řešení odpadů, najskôr hovoríme o nových produktoch a jejich používání. Teď to trošku nerozumím, ale asi ten obsah je spíš komentář. Takže máme už tady. Dobrý den, vidím vás, slyším vás, doufám, že mě taky vidíte a slyšíte. Vidíme prezentaci a slyšíme. Snad v celých řadách to uslyšíte.